Čus, vítám vás u nového videa a dneska trochu speciálně, protože mě vidíte na kameře, což normálně na tomhle účtu nevidíte, ale je to něco, co v budoucnu možná bude jinak. Každopádně, v dnešním videu chceme rozebrat, že přijmeme dalšího člověka, jako jsem já a Vilko, tak přijmeme ještě jednoho člověka, akorát, nebo možná i dva, kteří budou chtít natáčet o FIFA. To bude primární téma tohoto videa. No a potom se chceme trošku pobavit o tom gamingu a zároveň i o tom, jaký content budeme točit tady na fotbale tradičně od tohle videa dál. Takže začneme tím nejdůležitějším, což je nábor lidí. Nehledáme teďka konkrétně grafiky nebo střihače, i když samozřejmě, ať už si grafik nebo střihač, vždycky je tady místo volný a vždycky se to místo někde najde. My furt potřebujeme, každý den děláme nějakou grafiku, každý den je něco potřeba, takže určitě se nám klidně ozvi, e-mail máš v popisku anebo na Instagram, to je jedno, prostě tam, kam ti je nejpříjemnější, tak se nám klidně ozvi, ale tohle video je kvůli něčemu jinému. Já primárně ho dělám kvůli tomu, že chceme rozšířit to, co děláme, ale já s Vilkem už úplně si myslím, že nestihneme ještě točit videa o FIFA, respektive já tam občas streamu a tak dále, občas udělám i nějaký to video o FIFA, občas ho udělá Vilko, ale primárně bychom chtěli nějakou posilu do týmu, která bude videa natáčet. Samozřejmě já vás všechno naučím a jde mi primárně o to, aby to byl nějaký člověk, který se nebojí mluvit před kamerou, jo, umí prostě mluvit, je v pohodě, není to úplně idiot. Byla s ním nějakým způsobem sranda, byla zajímavý, ale primárně, aby měl dostatek času a chtěl si ty věci učit, protože já jsem schopný naučit natáčet videa, vybrat content, jaký content, kdy ten content dávat a tak dále, tak jsem schopný naučit kohokoliv, kdo tomu obětuje úplně všechno. Takže teďka je pro vás asi úplně poslední šance, protože pochybuji, že někdy v budoucnu bude takovýhle nábor, dostat se do našeho týmu, protože na fotbal netradičně je tým zavřený. Tam jsem jenom já a Vilko, ani do budoucna se nic změnit nebude. Co se týče ale gamingu, tak to je teďka nový účet, kam já s Vilkem streamujeme, nebo streamujeme společně, jestli Lukas s náma streamuje, a teďka bychom tam chtěli ale víc natáčet videa o FIFA, s tím, že ale prostě ten čas tam není. Takže proto otevíráme takhle nábor a je dost možný, že ani nikoho nevezmeme. Jo, není to podmínka, že nikoho musíme nutně brát. Jo, je to taková zkouška, že když se nám ozve někdo, koho budeme považovat za takovýho, s kým chceme spolupracovat, tak ho určitě do týmu rádi vezmeme, ale určitě to není podmínka, že teďka nutně potřebujeme někoho vzít a klidně to může být stylem jako teď, že občas jenom tam natočíme já s Vilkem nějaký extra videa, zvlášť teďka v létě, když Vilko bude mít víc času, tak je to určitě reálná varianta. Takže asi tak. A asi zajímají vás podmínky. Takže podmínky jsou docela jednoduché. Nemáme tam úplně věkový omezení. Samozřejmě čím starší, tím lepší. Ale ta nejdůležitější věc, jak už jsem říkal, je čas. Je tomu potřeba věnovat hodně, jakože fakt hodně času. A to, že má video 10 minut, neznamená, že se připravuje 10 minut. Je to několika hodinová práce. A to je potřeba z vaší strany, pokud ty videa byste chtěli točit, abyste to do toho obětovali. To je úplně ta nejdůležitější část. Fakt, jakoby ten čas je pro mě tady a všechno ostatní, nebo také to řeknu, čas je na prvním, druhým, třetím, čtvrtým, pátým, šestým a sedmým místě a až pak se bavíme o nějakých dalších věcech, jako je nějaká přirozenost před kamerou, abyste se nestydili a tak dále. A samozřejmě, pokud už teďka natáčíte, tak je to pro vás jenom výhoda a takhle. Vy, kdo budete mít zájem, tak mi napište na e-mail, který budete mít v popisku prajaoficial@gmail.com. Napište mi tam, proč byste chtěli natáčet, jestli studujete nebo pracujete, kolik máte týdně volného času a kolik z toho volného času byste chtěli obětovat na videa, jak často byste chtěli natáčet, jaký content byste chtěli natáčet a proč byste se chtěli připojit k nám, no a na závěr, proč bychom měli vybrat zrovna vás. Jak říkám, budeme vybírat jednoho, možná dva člověka, ale možná taky nikoho. Záleží, kdo se nám ozve a klidně ten proces vybírání může trvat měsíc, dva, tři. Záleží, než se nám ozve někdo, koho budeme považovat za takovýho, s kým chceme spolupracovat. Takže asi takhle ode mě. Co vy z toho můžete mít, tak je to asi jednoduchý, prostě výdělek z těch videí půjde vám, samozřejmě budeme si to nějak šerovat spolu, ale ten výdělek z videí půjde primárně vám a postupně, jako jak říkám, ten výdělek, prostě tohle není něco, co byste měli dělat pro peníze, protože se podívejte se, jak já dlouho s Vilkem to děláme
a fakt z toho jako nejsou velký keše, jo. nejsou, takže není to kvůli tomu, ale je to kvůli tomu, nebo poradím spíš tomu, kdo by do toho měl jít, aby to dělal kvůli tomu, že ho to baví, že je to jeho náplň, a já osobně si neumím představit, že bych teďka dělal něco jiného. Jakoby real fakt nevím, co bych jako jiného mohl dělat a co mě bavilo. A osobně jsem přesvědčený o tom, že kdybych měl teďka milion na účtě každý měsíc, tak stejně budu dělat to, co dělám teď. Jo. A to je asi moje odpověď na to, jestli dělám něco, co mě baví. A stejný přístup bych chtěl i od vás. Když si položíte otázku, co byste dělali, když budete mít, nemusíte být milion, může to být 30 tisíc měsíčně na účtě, pasiv, 50. Co byste dělali? Točili byste pořád tyhle videa? Nebo byste dělali něco úplně jiného, kde by nehrály roli peníze? Takže proto z mýho pohledu chci do toho primárně lidi, pro který to bude vášeň, pro který to bude život a který tomu dají všechno, protože je se mnou fajn spolupracovat, pokud to děláte hodně dobře. Pokud to někdo dělá napůl, tak se mnou fakt není příjemný spolupracovat. Jo, říkám to předem, když s někým něco dělám, chci jenom to nejlepší, a kluci, kteří stříhali, to moc dobře ví. No, každopádně, jak říkám, napište mi na e-mail, kdo máte zájem, klidně tam můžete i poslat nějaký svoje video, info už jsem vám tady řekl dost, takže asi tak. Co se týče nějakého kontentu, tak Vilko už teďka mluvil o tom, že bude dělat nějakou svoji rubriku o přestupích spekulacích. Já bych naopak chtěl udělat rubriku ohledně rozhovoru, takže bych si chtěl brát na rozhovor nějaký zajímavý lidi ze světa médií, ze světa fotbalu, ale i známí lidi mimo, rapery, youtubery a tak dále. Ale minimálně ze začátku to chci cílit primárně na lidi z prostředí fotbalu. Takže to je i na vás možná otázka, jestli něco takového by vás bavilo. A potom druhý nejdůležitější point tohohle videa je styl videí, jakým je chceme dělat. Teďka vidíte, že to natáčím před kamerou, mluvím před kamerou, a moje otázka na vás je, jestli něco podobného by vás bavilo pravidelně. Nebo respektive spousta z vás mi to psala na Instagram, a to je i důvod, proč jsem to teďka zkusil, proč jsem s tím teďka začal, ale chtěl bych něco podobného dělat i v normálních videích. Když budeme rozebírat, tak bych chtěl, aby kamera byla takhle na mě, dejme tomu v polovině videa, možná ve 40% videa, s tím, že samozřejmě budou tam prokliky grafiky, budou tam prokliky obrázků, budou tady skákat animace a tak dále, blablabla. Těch věcí tam bude spoustu, které tam ve videu uvidíte, pořád to bude hodně zajímavý, ale z mýho pohledu v některých videích máme ty obrázky až příliš dlouho a prostřihač je prostě extrémně, fakt extrémně náročný, aby pořád měnili obrázky, aby pořád tam dávali novou grafiku, a je to pro ně je to úplně stejná práce jako pro nás. Taky fakt tomu dávají brutálně moc času, akorát oni na rozdíl od nás nejsou vidět, takže i tímhle způsobem vám děkuju. No a z toho se odvíjí i fakt, že chceme to pro kluky udělat jednodušší, ale primárně je pro nás samozřejmě ta kvalita těch videí, což znamená, že já osobně si myslím, že by to mohlo zvednout kvalitu těch videí. Když mě uvidíte a pak tam půjde prostřih obrázku, prostřih nějaký ukázky ze zápasu a tak dále. Mohlo by to být zase o něco interaktivnější a je to na vás. Já teďka se chci ptát primárně vás, co vás by bavilo, co vám by se líbilo, a začal bych s tím z začátku jenom já, s tím, že potom do budoucna bychom koupili ještě druhou kameru i pro Vilka, ale to se bavíme prostě nevím o jakém termínu, možná někdy na konci roku nebo něco podobného. To zatím teďka nechceme úplně primárně řešit. První otázka je pro nás, jestli by vás to bavilo, a pokud ano, tak to napište do komentářů. No a něco podobného bych rád dělal častěji. Je otázka samozřejmě, jaký tady bude zvuk. Já osobně teďka nevím, natáčím poprvé v pokoji. Měl bych se za sebe hodit i akustickou pěnu, což by jednak mělo vypadat líp, co se týče nějaký estetiky. A primárně by měl být ještě kvalitnější zvuk. Plus se za přibližně 2 měsíce budu stěhovat, takže tam si uděláme úplně už svoje studio. No a poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit, tak je náš druhý účet Gaming Zone, na který budeme pravidelně streamovat, respektive už na ní pravidelně streamujeme, a mluvil jsem o tom, že tam chceme někoho, kdo s náma bude tvořit videa, ale zároveň ne úplně všichni, nebo úplně minimum z vás tam má odběr, takže budu určitě rád, když tam hodíte odběr, když tam hodíte zvoneček a dáte nám podporu i na ten druhý účet, protože rádi bychom vydávali častěji tam, tak doufám, že nás v tom podpoříte a že se vám to tam bude líbit, protože je tam důležitá zase nějaká interakce, aby vás to bavilo, když vás to baví, tak nás to baví o to víc, takže asi tak.
Já vám děkuju každému, kdo se dokoukal to video až sem, protože není to nějaký ultra hula hula youtuberský video, ale když víte, že my tyhle videa moc neděláme, není to ani nějak extra záživný fotbalový video, kdybyste se dozvěděli extra moc informací. Je to prostě jenom taky informativní, co nás čeká, co vás čeká a co společně bychom mohli vymyslet. Takže děkuju každému, kdo to dokoukal až sem, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte, víte jak? Přesně tak, jak chcete. A vidíme se zase v sobotu. Tak zatím čus.